E-sport je organizované soutěžní klání hráčů nebo týmů na různých platformách, počítači, konzoli nebo telefonu. Turnaje mají daná pravidla a můžou se jich účastnit profesionálové i amatéři. Pokud má člověk ambice a disciplínu, určitě se může zlepšit natolik, aby se dostal na tu profesionální úroveň. Samozřejmě to není pro každého, někdo může používat hraní jako útěk od reality, čistě zábavu s kamarády. Na první pohled se zdá, že hraní her není náročné. Hráči však mají své trenéry, kteří s nimi pilují fyzičku, reflexy, kritické myšlení nebo řešení problémů pod tlakem. Ty kluci, kteří hrajou na takovýhle úrovni, do toho dávají veškerý čas, je to x hodinový trénink, denodenně, naučí si spoustu jakoby dovedností, znalostí a tak dále, nějaký disciplíny a to určitě ke sportu patří. V zahraničí je o gaming větší zájem. V Česku se začal fanouškům i odpůrcům dostávat do povědomí v posledních letech. Jako dva pohledy. Jeden pohled je takovej, že proč ne ve finále. Věřím tomu, že musí dávat tomu velký úsilí, aby v tom vlastně byl dobrý. Na druhou stranu jsem se ještě nedostal úplně do bodu, abych vám jako řekl, jo, má to být na olympiádě. Myslím si, že určitě to jako svůj prostor má, ale myslím si, že olympiáda by měla možná zůstat jakoby těm fyzickým námahám. Je to sport jako každý jiný v podstatě. Elektronickému sportu se podle průzkumu agentury STEMARK věnuje 21% tuzemské populace, ať už roli hráče nebo fanouška. Iveta Kyselová, Publicistika.